Takže čau lidi, dneska jsme tady u recenze na Big Shock z kořice a švestků. A jinak, vítejte na Slovensku. Jdeme si to nachystat. Jsme tady zpět. Big Shock vypadá pěkně, vypadá zhruba nějak takhle. Takže bude to chutnat jako z kořice a švestka. Jdeme si to odevřít tady. Jak kompoto voní, což je fakt paráda. Dali si to. Barva je rudě červená, jako krásný zavařený švestky. Voní to krásně jak švestky. Z kořice tam je tam taky trochu cítit, ale když to ochutnáte, z kořice vám tam krásně naběhne do ty střely na ten jazyk. Je to fakt dobrý. Chutná to jak ty švestičky, co máte zavařený doma. V krásné té sklinečce zavařovací, co dá vždycky maminka, ta je fakt pecka. Chutná to fakt dobře, tohle se Big Shocku fakt povedlo. Je to fakt luxusní. Rozhodně, plechovce dávám 100% jedničku, ten medvěd s tím svetříku to fakt zabíjí a s těma sáňkama v ruce. A pití určitě 100% jedna, protože tohle Big Shock, vole, konečně udělal něco dobrýho, vole, co se dá. A to by bylo asi pro dnešní recenzi všecko a uvidíme se příště u dalších plechů. Zatím čau vec. Shock yourself.